Pěkný den, zdravím vás v druhém adventním týdnu. V Příboře je advent v plném proudu. Máme za sebou několik akcí spojených s předvánočním časem a také nás jich ještě mnoho v Příboře čeká. Příští týden se bude například tvořit v knihovně, to bude v úterý, pak se budou na náměstí zpívat koledy. Zasedání zastupitelstva Příbora, které budeme 15. prosince vysílat online, tentokrát proběhne výjimečně nikoli v klášteře, ale v kulturním domě. A vy budete moci sledovat například schvalování rozpočtu na rok 2017. A sobota 17. tak tu si musíte pečlivě rozplánovat, protože každá akce ten den bude stát za to. Ale na sobotu 17. prosince vás pozveme až příště. Dnes začneme upozorněním a řekla bych příjemným upozorněním. Mnozí z vás na tuto informaci totiž čekají. Týká se příborského kalendáře na rok 2017. Město Příbor se rozhodlo vydat na příští rok stolní kalendář. Po kalendáři na rok 2014, který Příbor charakterizoval jako město aktivní, město organizací, spolků, oddílu a klubů s dětmi i dospělými, tak tento kalendář se liší. Charakterizuje Příbor jako město historické, město, které mělo své kouzlo i před mnoha lety. Stejně jako před 3 lety, i tentokrát je určen jeden kalendář do jedné domácnosti zdarma. Zástupce domácnosti si pro něj musí přijít sám. Kalendáře se budou vydávat 6 dní v prosinci, první a druhý týden vždy v pondělí, ve středu a ve čtvrtek v předem stanovených hodinách a místo pokladna kulturního domu v Příboře. Nestačí-li vám jeden kalendář, další třeba pro své přátele si budete moci dokoupit v informačním centru, to znamená v přízemí městského úřadu. Kalendář bude stát do 60 korun. Město do tisku 3000 kusů investovalo něco málo přes 100 000 korun. Peníze na tisk kalendáře do každé domácnosti příbořští zastupitelé schválili 23. června. Počítalo se s tím, že kalendář bude vánočním dárkem občanům města. A ještě uvidíte, vánoční strom dorazil po krátké cestě na náměstí. Dětské zastupitelstvo v Příboře se stále a pravidelně schází. Adolfína Rožnovská oslavila minulý týden neuvěřitelné 100. narozeniny. Až do ledna budou zdobit chodby radnice snímky dvou fotografů. V muzeu v Příboře připravili fenomenální výstavu, týká se kopřivy. 24. listopadu všichni v plné pohotovosti. Pracovníci technických služeb, jeřábníci, elektrikáři. V Masarykově ulici se kácel vánoční strom. Kolem 8 hodiny ranní 24. listopadu se zastavil provoz v Masarykově ulici, přesto tam bylo živo. Centrem pozornosti byl vzrostlý jehličnan v zahradě jednoho z rodinných domů. Jehličnan určený jako vánoční strom do centra Příbora. My jsme ho měli zajištěný už v loni, protože tady u křížku oni ví, že oni požádali. Tak požádali o to, o skácení, ale jsme se domluvili, že na příští rok jako tento nebude vánoční strom, takže aby nám ho nechali, tak jsme se domluvili, nechali nám ho. To bylo fajn, protože žádný jiný vhodný strom se nenašel. Vloni se v téže ulici kácela stejně jako letos Douglaska, ovšem byla mladší, přibližně 30-letá. Ta letošní je 40 až 45 let a není to jediný rozdíl ve srovnání s loňským jehličnanem. Proti loňsku je mohutnější, proto máme i jiný silnější jeřáb, protože s panem jeřábníkem jsme se domlouvali už v loni, že asi by ho nezdvihl. V rámci bezpečnosti musíme mít silnější jeřáb, takže i s jeřábem to bude letos trochu jiný. Bylo to náročnější, ale pracovníci technických služeb, jeřábníci a všichni okolo si poradili. A už v uvozovkách jen zkrátit kmen a mohlo se nakládat a jet směr náměstí. Přibližně po 2 hodinách práce odhadem 12 metrů vysoká Douglaska ozdobila Příborské náměstí. Vánoční ozdoby na ně byly zavěšeny následující týden 28. a 29. listopadu. A to už se zdobily i květníky na náměstí. Ke konci týdne tady vyrostly i 2 brány. Na ně děti mohou zavěsit svá přání Ježíškovi. Možná nejen děti. Rozsvícení vánočního stromku se naplánovalo na neděli 4.12. v podvečer. Co se týče vánoční výzdoby města, technické služby letos přikoupily
v hodnotě asi 40 tisíc korun nové osvětlení na kulturní dům. Kulturní dům i ulice v Příboře se rozsvítily 25. listopadu těsně před prvním adventním víkendem. Zástupce dětského zastupitelstva v Příboře vídáme na různých akcích města, a to i například jako spolupořadatele. Jsou to děti aktivní. Zatím naposledy se dětské zastupitelstvo sešlo v zasedací místnosti piaristického kláštera ve středu 23. listopadu. Program byl stanoven předem. Takže na dnešním programu je hlavním bodem vybrat lokalitu vhodnou pro výsadbu stromu a také konkrétní druh stromu, který by se k danému místu hodil. Máme pozvanou inženýrku Andrejku Novákovou z životního prostředí. Potom budeme probírat účast na restaurandy, který se koná 3. prosince v kulturním domě. A potom také máme dneska v plánu řešit takové mikulášské překvapení, ale to si necháme pro sebe, ať neprozradíme moc. Co se týče stromu, konečné rozhodnutí zatím nepadlo. Zastupitelé budou pracovat se dvěma návrhy, příští rok rozhodnou. Co se týče překvapení, nevyzvídali jsme a i kdyby, neprozradíme. V zastupitelstvu mají své zástupce všechny tři příborské školy, obě základní a také gymnázium. Program jednání je pokaždé jiný. Program zasedání se tvoří podle akcí, které máme naplánované, takže to děláme tak operativně, anebo podle toho, jak mají děti nápady, co by dále chtěli jakoby podniknout, takže se to zařizuje spíše podle toho, jak si to děti navrhnou sami. Dětské zastupitelstvo zaštiťuje Kateřina Najzrová, která byla u jeho zrodu, a za město Eva Plišová z odboru organizačního a správních činností. Zastupitelé mají i svou starostku, její Stela Tomečková. O práci svých kolegů má jasno. Tak my bychom rádi pokračovali v naší předešlé spolupráci s odborem kultury a odborem pro životní prostředí. Určitě bychom rádi pokračovali v našich dřívejších akcích, jako je Summer Challenge. No a projednáváme další akce, které ale zatím nejsou úplně definitivní. Tak se máme na co těšit. Dětem přejeme hodně chuti do práce. V domech s pečovatelskou službou v Příboře žije 67 obyvatel. Většina je naprosto soběstačná a šikovná. A také jim záleží na tom, aby se jim v domech žilo co nejlépe. A nejenom jim. Už podruhé v loni, to bylo tedy poprvé, se s obyvateli domů sešlo vedení města. 1. prosince se společenská místnost domů s pečovatelskou službou zaplnila do posledního místečka. Obyvatelé všech tří domů přišli na setkání s vedením města, s pracovníky bytového a nebytového odboru a odboru sociálního. Domy patří městu, a tak si všichni zodpovědní přišli poslechnout, co obyvatele, tedy nájemníky, trápí. Než ale došlo na diskuzi, místostarostka Příbora Dana Forišková připomněla přítomným, že od 5. prosince se budou vydávat v kulturním domě kalendáře města na rok 2017. Starosta Bohuslav Majer podrobně hovořil o tom, co se v Příboře v roce 2016 událo a hlavně kam se investovalo. Mluvil o osadním domě na Prchalově, o teple v Příboře a také o chodnících na sídlišti u Tatry v ulici kapitána Jaroše i Karla Čapka. Ten v loni obyvatele domu hodně trápil, po chodníku do marketu se jim těžce chodilo. Chodníky jsou předběžně v plánu i na rok 2017. Jaký to bude rok z pohledu investic, opět nastínil starosta. Předpokládají se opravy na koupališti, opravy chodníků na Fučíkově ulici, výměna oken v základní škole Jičínské a rekonstrukce domu tzv. Hvězdárna. Hovořilo se i o výtahu na radnici a o přemístění České spořitelny do domu číslo 35 do tzv. Paláce. 1. ledna 2016 přišly domy z dikce správy majetku pod nový odbor městského úřadu, který vede Jiří Hajda. Bytovým technikem je Jan Skarka. Oba pánové si na setkání zapisovali všechny připomínky. Oba jasně a věcně reagovali. Některé připomínky si vyjasnili z nájemníky na místě, jiné, náročnější, si vyžádají návštěvu technika v daném bytě. Které ze stížností se opakovaly z loňského roku? Byly dvě. První, neutěšený stav zahrádky mezi domy, a stav laviček. Tady slíbil nápravu starosta. A druhá, nedovírají okna, profukuje jimi. Obyvatele některých bytů v Modrém domě nevytopí více než na 18 stupňů. Vedoucí odboru Jiří Hajda slíbil nápravu ve formě vypracování projektu na výměnu oken. A hlavně, nájemníci si vyjasnili jednu podstatnou věc, kam se obracet v případě závad v bytě či domě. Na závěr Dana Forišková všechny pozvala na akce pořádané městem i muzeem v adventním čase a Irena Rozehnalová ze sociálního odboru rozdala nového průvodce s důležitými telefonními kontakty na lékaře, na sociální zařízení, hasiče, policisty. Brožura je k dostání v informačním centru.
Jako dítě žila na Hájově, jako vdaná se přestěhovala na Benátky. Mnozí si ji ještě odtud pamatují. Po smrti manžela dům prodala a odstěhovala se do pečovatelského domu v Příboře. Zároveň ale pečovala o svou zahrádku se zeleninou, a to až do svých 90 let. O kom mluvím? O paní Adolfíně Rožnovské. Paní Adolfína Rožnovská je nejstarší obyvatelkou Příbora. Kdy se narodila, sama vám to prozradí. No co to je 6. listopadu 1916. Slyšíte správně a znamená to jediné. Paní Adolfína oslavila před pár dny kulaté jubileum, rovnou 100. Oslavila ji ve svém současném domově, v domově Příbor. Pro mě ta 100 byla vždycky magická, tak jak jsou jiné magická čísla, tak byla magická a je magická a já jsem se nesetkala dosud se 100letým člověkem a pro mě to, když vidím tu paní Rožnovskou, znamená i takový impuls, že všechno, co v životě děláme, má smysl, mělo by mít nějakou cestu a život brát s pokorou, překážky zdolávat a s optimismem sobě vlastním se třeba dožít, když ne 100, tak aspoň nějakého poženaného věku. 25. listopadu přišli paní Rožnovské poblahopřát starosta Bohuslav Majer a místostarostka města Příbora Dana Forišková, zástupkyně Komise pro občanské záležitosti, zástupci domova Příbor, poslanec parlamentu České republiky Martin Sedlář a také náměstek Moravskoslezského kraje Jiří Navrátil. Já jsem velice rád, že jsem se toho mohl za kraj zúčastnit jako nový náměstek, protože dívat se na naše občany, kteří se dožívají v našich zařízeních takovéhoto věku, je strašně milé. Paní Adolfína Rožnovská od každého přijala gratulace a také dárečky. Většinou dostala pochutiny. Dodnes má nejraději obložené chlebíčky. Zavzpomínala si i na své dětství. Jako malá žila na Hájově. Pěli jsme krávy a i kozu. Když se provdala, přestěhovala se. Já jsem se byla v Příboře a potom ještě ta poslední v Kopřivnici. V Kopřivnici paní Rožnovská pracovala v Tatře, obsluhovala kompresory a turbíny, a to až do svého důchodu. Dlouho byla plně soběstačná, bydlela v domě s pečovatelskou službou. V domově žije až od února 2016. Jsem velmi ráda, že paní Rožnovská je zrovna uživatelkou našeho domova, protože pro nás je to čest. Došlo i na šampaňské, na dort se 100 a též se zpívalo. O hudbu se postarala stále dobře naladěná Ludmila Adamcová. V příjemné atmosféře si hosté vzájemně popovídali, vyměnili si své dojmy a ocenili práci zaměstnanců domova. Právě o to se zajímal host z kraje. V průměru jedenkrát za týden jedno sociální zařízení v kraji navštíví. Chci vidět všechna naše zařízení, seznámit se s klienty a seznámit se hlavně s těmi, kteří v těch zařízeních pracují. Protože to není práce, to je oběť. Za ty finanční prostředky, které my jim musíme vyplácet nebo máme vyplácet, je to prostě spíše ostuda od nás. A proto se snažíme v sociální oblasti prostě nalít více peněz, aby i tito zaměstnanci byli za svou práci ohodnoceni. Zaměstnancům domova přejeme hodně síly a pěkné chvíle s jejich svěřenci a paní Rožnovské co nejpříjemnější chvíle s těmi, kteří si s ní přicházejí popovídat. V současné době vystavují na radnici ve fotogalerii svou tvorbu Miroslav Kalia a Petr Socha. 2. listopadu v galerii na radnici zahájil výstavu fotografií dvou členů příborského fotoklubu starosta Příbora Bohuslav Majer. Oba přítomné fotografy představil, poté se oni sami ujali slova. V prvním patře vystavuje portréty Petr Socha. Proč vybral toto téma, když fotí také klasickou krajinářskou fotografii přírodu, zvířata? Možná z toho důvodu, že portréty jsou mi nejbližší. A přece jenom jako oproti tématům té krajiny, jak jsem vzpomenul třeba, že stromy z Biončity jsou úžasné, nádherné, tam to hraje světle mastiny, ale ty portréty jsem si říkal, že těm lidem budou bližší, že někdo má rád opravdu opuštěné stromy, lavičky, staré zakoutí, ale na portrétech je víc vidět, že se jakoby, že to je blíž k nám jako k lidem, jo? Že prostě přece jenom, když se podaří zakoukat některých nebo těch portrétů do očí, tak je to prostě úžasné. Portrétům se Petr Socha věnuje od doby, kdy studoval obor výtvarné fotografie na Lidové konzervatoři v Ostravě. To je přibližně od roku 2010. Na počátku jeho tvorby byla ale jiná fotografie. Když jsem začínal, vzpomínal jsem tady rodinné fotografie, klasická, tak jak to dělal každý. A tím, že jsem opravdu dělal na černobílý film fotografie v temné komoře, tak to začalo
tou klasickou cestou a do dneška mi ta vůně chemie prostě přitahuje, takže se rád vracím k téhle technice. A právě starou techniku fotograf použil a používá u portrétu. Umění propojuje s technikou moderní. Použiju digitální fotoaparát, převedu ho do černobílé podoby, udělám z toho v počítači negativ, až posem je to elektronický, vlastně ještě kousek dál, ještě tiskárna, vytiskne se to na folii, vypadá to jak černobílý film, když je vytažený nebo vyvolaný a připravený k udělání fotek negativně. Pak se už ten proces odvíjí celý analogově, to znamená do vody, osvětlit, vyvolat a sušit tohle zbytek. Zatímco první patro příborské radnice nabízí portréty, druhé patří Miroslavu Galiovi a jeho makrofotografii z říše hmyzu. Do ní nás zavádějí všechny vystavené snímky. Vznikaly hlavně hodně brzo ráno, protože ten hmyz ještě bývá takový znehybnělý. Chce to hodně trpělivosti na techniku, až tak někdy náročné to možná není. Hlavně makroobjektiv, který je důležitý. A hledat, plazit se po zemi, protože makrofotograf, když přijde domů čistý, tak to znamená, že jasně nic nevyfotil. Miroslav Galia fotil od dětství, intenzivně se ale fotografii začal věnovat až v dospělosti. Na počátku byla též, jak to bývá obvyklé, rodinná fotografie. Začínal jsem s ultrazoomem, což bych možná doporučil těm, co chcou začít, protože to je opravdu univerzální foťák a tam si člověk může potom zvolit nějaký svůj směr, co ho bude zajímat. Když potom přejde na zrcadlovky, tak už ví, nebo má aspoň nějakou představu, jaké objektivy zvolit. Miroslav Galia už má dnes jasno, technicky i tematicky. Fotím vlastně přírodu a sport, přírodu, hlavně to makro a ptáky třeba, jo, zvěř. No, tam, protože, jak jsem říkal, už chodím hodně brzo ráno, třeba ještě za tmy, když ostatní chodí na procházky, já se vracím domů, takže tam vyčistím hlavu. No a ten sport, tam zase většinou auta, no a tam zase nasaju adrenalin, takže to jsou takové protiklady, co se asi přitahujou, podle mě teda. Výstava na radnici potrvá do 3. ledna 2017. Za nebeskou branou 2 a neb od svaté Máří Magdalény do 3 králů. Tento komponovaný pořad jsme mohli v Příboře zhlédnout a zároveň si vyslechnout 20. listopadu. Máří Magdaléna, svatá Anna, svatý Vavřinec, svatá Kateřina a další jména svatých zazněla v kostele svatého Valentina v neděli 20. listopadu večer. Komponovaný program založený na interpretaci lidových i umělých písní a hudby, ale i program s divadelními scénkami, režii připravila a libreto napsala Anna Hrčková. Do pořadu vybrala svědce druhé poloviny roku, to je od července od svátku svaté Máří Magdalény až do svátku 3 králů v lednu. Autorka úzce spolupracovala se všemi, kteří se v programu představili, zpívali a hráli členové souboru lidových písní a tanců Valašský vojvoda z Kozlovic pod vedením Zdeňka Tofla. Představili se také solisté chrámového sboru ze Štramberka, ty doprovázeli členové komorního orchestru Pavla Josefa Vejvanovského z Nového Jičína. Vystupovali také členové divadelního souboru Podvěží ze Štramberka. Svůj herecký předvedli během písně o umučení svatého Vavřince. Zrovna tohle představení bylo jakýmsi připomenutím školních divadel hraných studenty Piaristického gymnázia v Příboře. Zazněla písňová sóla nebo také písně společné, písně umělé i lidové, veselé i teskné. Jedna z nich připomněla osud svaté Kateřiny. Kramářská píseň se dodnes zpívá ve Štramberku o poutní mši svaté v kostelíku zasvěceném této mučednici. Vystoupení provázelo mluvené slovo se základními informacemi o jednotlivých svědcích, s pranostikami a s různými zajímavostmi. Druhá část pořadu střídala se v něm dynamická vystoupení s těmi klidnějšími, se věnovala Adamu a Evě, svatým, Štěpánovi a Janu a nakonec 3 králům. Hodinový pořad díky své skvělé skladbě, střídání tempa a zajímavému pojetí nevšedního tématu uběhl jako voda a určitě stál za zhlédnutí.
Daleko odtud, až v končinách, kam od nás odlétají na zimu vlaštovky, žil král, který měl 11 synů a jedinou dceru Elišku. Jejich otec, pán celé země, se oženil se zlou královnou, která nesmýšlela s ubohými dětmi dobře, ani co by se za nehet vešlo. Leďte si do světa a starejte se o sebe sami. Princové se proměnili v 11 krásných labutí a se zvláštním křikem vylétli ze zámeckých oken k lesu. Tak začíná pohádka dánského spisovatele Hanse Christiana Andersena Divoké labutě. Prince osvobodili ručně ušité košile z kopřivového vlákna a je to kopřivové vlákno, které hraje prim na výstavě v muzeu Příbor. Použití kopřiv na zhotovení košilí je celosvětově známo především díky krásné autorské pohádce Hanse Christiana Andersena. V Příboře už víme po zhlédnutí výstavy s jednoduchým názvem kopřiva, že tato rostlina se skutečně používala, a to od pravěku. Používala se nejen jako bylina prospěšná lidskému organismu, ale i jako rostlina, z níž lze upříst nit, utkat vlákno a ušít třeba košily. Jeden takový unikátní kousek měl premiéru na vernisáži výstavy 3. listopadu 2016 v příborské pobočce Muzea Novojičínska. Výstavu zahájila Silva Dvořáčková, ředitelka Muzea Novojičínska. Ocenila píly a nasazení týmu muzejníků, kteří na projektu intenzivně pracovali přes 3 roky. Náročné bylo sehnat ty sbírkové předměty. To opravdu jsme si chtěli na tom dát co nejvíce záležet, a i když jsme to nevyčerpali, protože spoustu těch předmětů se prostě nedá poznat, že jsou z kopřivy, tak jsme se snažili dosáhnout toho maxima. Takže to si myslím, že bylo hodně náročné. A druhá náročná věc byly ty samotné rekonstrukce, což byl poměrně velký oříšek, zabírající i obrovské množství volného času, kdy jednu chvíli jsme už ani nedoufali, že to zvládneme, tu technologii, a že se nám podaří dokončit tu kopřivovou košili. Ale pak se něco zlomilo a začalo to jít, i když to bylo stále náročné, a ta technologie se před námi začala objevovat. I vy můžete posoudit, a to až do 28. května roku 2017, jak si muzejníci s kopřivou, pro mnohé z nás neodbytným plevelem, poradili. Co ale neuslyšíte, a tedy ani neposoudíte, je skladba, kterou zkomponovala a otextovala Irena Šurmanová výhradně pro vernisáž výstavy. Skladba, a nakonec, jak se ukázalo, nebyla jediná, zazněla v podání Alžběty Falcníkové a Judity Šprochové. Zpívala autorka. O historickém fenoménu zpracovávání kopřivového vlákna promluvil Daniel Drápala. Příborský tým si vytvořil báječnou pozici v tom, že to není jenom kopřiva v lidové kultuře, v lidové slovesnosti, pohádka vlastně o sedmerokrkavcích, ale navázal spolupráce s archeology, s technologií, se kterými dělali rozbory vláken. A myslím si, že v tom se teďka opravdu Příborské muzeum dostává na špici českého muzejnictví, že se stává laboratoří. Nevytváří jenom výstavy, ale vytváří rekonstrukce. Ostatně bylo už zmíněno, že od počátku až ke konci košile byly 2 roky. Chce to tedy trpělivost, chce to sílu, invenci, a to naštěstí Příborský muzejní tým má. Tým vedl a autorem výstavy je Václav Michalička. V tom Příboře opravdu máte člověka, který má ten dar. Když jsem viděl, kolik je tady lidí, má ten dar opravdu se věnovat i netypickým materiálům, a opravdu tady ty výstavy jsou, a to jako dlouholetý muzejník, dokonce i když si předseda etnografické komise, můžu říct, že velmi kvalitní výstavy, obrovsky kvalitní, a moc si to cením, a myslím, už nevím, kam dál to může pan doktor Michalička vytáhnout, tady tu kvalitu těch výstav, a dokud zůstane v Příboře, tak Příbor bude v muzejnictví opravdu na špičce. Na počátku všeho byla výzkumná činnost, studium dobových pramenů. Následovaly konzultace s odborníky. Doktor Michalička opravdu toto téma konzultoval napříč Evropou až do Skandinávie, k slovanským východoevropským národům, včetně vlastně prostoru Balkánu a Rakouska, pochopitelně německé zemí, takže ono to ukazuje, že kopřiva, kterou my běžně míjíme, kterou opovrhujeme, zvláště když my máme na zahrádce, je pro nás plevelem,
Takže je velice zajímavý prvek, který poutá pozornost badatelů nejenom v Příboře, ale ten Příbor se díky tomu dostává do krásných evropských souvislostí. Byly to konzultace s těmi, kteří už s kopřivovým vláknem pracovali. Nám třeba pomohl velkým způsobem pan Valerij Fjodorovič Varanov z Ruské federace, který se také této problematice věnuje, a s ním jsme mailovou poštou konzultovali postupy, takže to třeba nám hodně pomohlo. No a pak je to tedy ta usilovná práce v podstatě v té dílně, kdy na základě takto získaných poznatků, stále doplňovaných, se ta technologie ověřuje a zkouší. Takže není to slepé zkoušení, ale je to ověřování, hledání, konzultování a samozřejmě samotné loupání, česání, předení a tkaní. Kromě už zmíněné košile jsou na výstavě k vidění nítě z kopřiv i rybářská síť. Muzejníci se pokusili o vizualizaci tkaniny z období Velké Moravy i z doby před 5000 lety, kdy šípy muže Eciho pokrývalo kopřivové vlákno. Myslím si, že i běžného návštěvníka překvapí, v čem všem, v jakých textiliích se ta kopřiva objevuje. A zvláště pro ty, kteří vzpomínají na ty kopřiváky, tak budou se překvapeni, že z kopřivy se dělají opravdu krásné krajky, že se objevují v běžných oděvních součástech, jako byly zástěry, sukně a podobně. Takže v tomto, z tohoto hlediska si myslím, že výstava má mnoho úrovní, kde člověka překvapí. Je to úžasné, je to něco podobného, jako když měl tady před několika lety výstavu o líku, jo, která byla ohodnocená jako jedna z nejlepších výstav, tak já si myslím, že tohle, tato výstava, ten počin zaslouží obrovský obdiv nejen k němu, ale i k pracovnicím, jak říkal, že to není jenom karatralistek, ale prostě tady se pracuje, oni zpracovávají, oni se věnují těm starým řemeslům. Výstavu navštívil i pan Kamil, kopřiva z Valašských Klobouk. Je to perfektně připravené, jo? Že jsem nečekal až takové zastoupení, co se týče kopřiv i v vyšívkách a takovém jemném provedení. Jo? Já to znám teda ještě po svém dědečkovi z kabáty jako z první války. Jo? Výstavu podpořilo Ministerstvo kultury České republiky. A aby byla informace z vernisáže úplná, musíme dodat, i pohoštění organizátoři pojali stylově a originálně. Podával se kopřivový čaj, jednohubky s kopřivovou pomazánkou a roláda z kopřivového těsta. Všechno chutnalo kopřivově, přesto nebo možná právě proto výborně. Expozice, pokud se ji rozhodnete navštívit, je umístěna nejen ve velké výstavní síni, ale i v malé. Tam si budete moci upříst nit a utkat kousek plátna. Muzeum v Příboře má otevřeno 4 dny v týdnu. V úterý, čtvrtek, v sobotu a nově také ve středu. Mezi svátky je otevřeno od 26. do 29. prosince. Jste srdečně zváni, věřte, kopřiva vás překvapí. To je od nás z Příbora už opravdu všechno a já se s vámi těším na viděnou u některého z dalších našich pořadů. Naschranou.